dobře. Dost toho tlachání, dámy. Je čas se opravdu bavit. Jo, to si nechám líbit. No fajn, ukaž nám svoje finty. Jo, nauč nás svý finty. Na, chytej. No, ve skutečnosti... Do toho se hra. Tiffany je odborník. Ale ty jsi točila video. No tak ukaž to. Ukaž. Dobře. Tak jo, víte, první, co uděláte, je, že tu věc musíte chytnout tady. Ne pevně, abyste neměli mozoly. Jasný? Pak se podíváte tomu rošťákovi do očí a spustíte. Pojď sem, drobečku, pojď sem, ty malá žíželko, no, pojď sem. No, líbí se ti to, viď? To mám z eskimáckého porna. Pojď sem, no, to je ono. A teď vás, holky, naučím dlouhý krk. Ujistěte se, že máte volný průchod celým krkem až po bradu a umístěte si ho sem. A jenom jako... Jo, líbí se ti to, ha? No, ty malej zvrhlíku. Kučiku. To mají rádi? Milujou to. A další věc, kterou milujou, je tohle. Milujou. Líbí se ti to, viď? Říkám tomu otloukánek. Ano. Toho nikdy nedáváš do pusy? Nikdy dávat do pusy, to je minulost. To si můžeš rovnou koupit Andulu. Dobře, jsem připravená, já to zkusím. Házej. Dobrý postřeh. Dobře, takže ho vezmete, chytnete, ale jemně, aby nebyly mozoly, to není hezký. Tak, a pak se mu díváte přímo do očí a říkáte: Co pak, hodnej chlapeček? Co pak je malinkej? Ty mě děsíš. A potom přijde otloukánek. Jo. Bum. To bylo hezký. Dobře, dám ti další. Carmen Electra nebo Pam Anderson? Snadný. Ovšem, mají hnisavý výtok. No, těžká věc. Beru Pam Anderson. Seš nechutnej. Proč? Mají hnisavou infekci. A koho si vybereš ty? Hele, Gomez, máme 2 kšmucha. Není čas. No tak, Pam Anderson. A to ti vadí? Porovnejte ksichty. Jdeme. Britney Wilsonová. Ano, to jsem já. Chytne mi. A dej tu kuklu. Kluci, ta holka má páru. Pro koho děláte? Pro intimní fantazie. Proboha, chceš pomoct? Britney, co to děláš? To jsou striptéři, Raul a Tito. Striptéři? Myslela jsem, že mě unesou. To patří k jejich programu. Kriste, pane, moc se omlouvám se. Hotelová ochranka. Je všechno v pořádku? Nic se neděje, jen menší předmenstruační stres. Jsem jedno velký klubko nervů. Mohli byste mi přinést nějaký Ibalgin a Snickers? Ale rychle. Padáme odtud. Mám tlustý zadek, nedívej se mi na zadek. Harper, pořád. Je to. Fakt? Jo. No to ne. To je senzační. Víš ty co? Možná si v minulém životě byla černá. Možný to je. Dobře. Dost toho tlachání, dámy. Je čas se opravdu bavit. Jo, to si nechám líbit. No fajn, ukaž nám svoje finty. Jo, nauč nás svý finty. Na, chytej. No, ve skutečnosti... Do toho se hra. Tiffany je odborník. Ale ty jsi točila video. No tak ukaž to. Ukaž. Dobře. Tak jo, víte, první, co uděláte, je, že tu věc musíte chytnout tady. Ne pevně, abyste neměli mozoly. Jasný?
Pak se podíváte tomu rošťákovi do očí a spustíte. Pojď sem, drobečku, pojď sem, ty malá žíželko, no, pojď sem, no líbí se ti to, viď? To mám z eskimáckého porna. Pojď sem, no, to je ono. A teď vás, holky, naučím dlouhý krk. Ujistěte se, že máte volný průchod celým krkem až po bradu a umístěte si ho sem. A jenom jako... Jo, líbí se ti to, ha? No, ty malej zvrhlíku. Kučiku. To mají rádi? Milujou to. A další věc, kterou milujou, je tohle. Milujou. Líbí se ti to, viď? Říkám tomu otloukánek. Ano. Toho nikdy nedáváš do pusy? Nikdy dávat do pusy, to je minulost. To si můžeš rovnou koupit Andulu. Dobře, jsem připravená, já to zkusím. Házej. Dobrý postřeh. Dobře, takže ho vezmete, chytnete, ale jemně, aby nebyly mozoly, to není hezký. Tak, a pak se mu díváte přímo do očí a říkáte: Co pak, hodnej chlapeček? Co pak je malinkej? Ty mě děsíš. A potom přijde otloukánek. Jo. Bom. To bylo hezký. Dobře, dám ti další. Carmen Electra nebo Pam Anderson? Snadný. Ovšem, mají hnisavý výtok. No, těžká věc. Beru Pam Anderson. Seš nechutnej. Proč? Mají hnisavou infekci. A koho si vybereš ty? Hele, Gomez, máme 2 čmucha. Není čas. No tak, Pam Anderson. A to ti vadí? Porovnejte ksichty. Jdeme. Britney Wilsonová. Ano, to jsem já. Chytne mi. A dej tu kuklu. Kluci, ta holka má páru. Pro koho děláte? Pro intimní fantazie. Proboha, chceš pomoct? Britney, co to děláš? To jsou striptéři, Raul a Tito. Striptéři? Myslela jsem, že mě unesou. To patří k jejich programu. Kriste, pane, moc se omlouvám se. Hotelová ochranka. Je všechno v pořádku? Nic se neděje, jen menší předmenstruační stres, jsem jedno velký klubko nervů. Mohli byste mi přinést nějaký Ibalgin a Snickers? Ale rychle. Padáme odtud. Mám tlustý zadek, nedívej se mi na zadek. Harper, v pořádku.